Jestliže různé tělesné funkce pracují v jisté součinnosti, vzniká struktura, kterou pocitujeme jako harmonickou a které proto říkáme zdraví. Pokud jedna funkce selže, ohrozí víceméně celkovou harmonii a mluvíme o nemoci. Nemoc tedy znamená ztrátu harmonie po případě zpochybnění dosud vyváženého řádu. K narušení harmonie dochází ale ve vědomí, v rovině informace a projevuje se pouze v těle. Tělo je tak zobrazovací nebo realizační rovina vědomí, a tedy i všech procesů a změn, jež probíhají ve vědomí. Tak jako je celý materiální svět jen jeviště, na němž nabývá podoby hra praobrazů a stává se tak podobenstvím, je obdobně materiální tělo scéna, kde se naléhavě snaží vyjádřit obrazy vědomí. Jestliže se tedy nějaký člověk ocitne ve svém vědomí v nerovnováze, zjeví a prožívá se to v jeho těle jako symptom. Proto je zavádějící tvrdit, že nemocné je tělo. Nemocný může být vždy jen člověk, nicméně tato nemoc se projevuje v těle jako symptom. uvádí se v divadle tragédie, není tragické jeviště, ale hra samotná. Symptomů je mnoho. Všechny ale vyjadřují jeden a týžděj, jemuž říkáme nemoc. A jenž se vždy odehrává ve vědomí člověka. Tak jako nemůže tělo žít bez vědomí, nemůže bez něj ani onemocnět. Projeví-li se v lidském těle nějaký symptom, vzbudí větší či menší pozornost a často náhle přeruší dosavadní kontinuitu životní cesty. Symptom je signál, který na sebe upoutá pozornost, zájem a energii a tím spochybní obvyklý souběh. Symptom si vynutí, abychom se mu věnovali, ať chceme nebo ne. Pocitujeme jej jako poruchu přicházející z vnějšku a proto máme většinou pouze jeden cíl odstranit rušivý prvek poruchu. Nechceme se dál rušit a začneme proti symptomu bojovat. Každý protivník nás ale také zaměstná, upoutá naši pozornost a tak symptom vždy dosáhne toho, abychom se jim zaobírali. Od doby hypokratových se školní medicína snaží nemocným namluvit, že symptom je více či méně náhodná událost, jejíž příčinu je třeba hledat ve funkčních procesech, které také usilovně zkoumá. Školní medicína se důsledně vyhýbá výkladu symptomu a tím upírá symptomu jako nemoci význam. Potom ale signál ztrácí svou vlastní funkci. Ze symptomů se stávají bezvýznamné signály. Použijme pro větší názornost tento příměr. V automobilu jsou na ovládacím panelu různé kontrolky, které se rozsvítí jen tehdy, když řádně nepracuje některá důležitá funkce. Pokud se rozžehne taková lampička během jízdy, rozhodně nás to nepotěší. Považujeme tento signál za výzvu, abychom zastavili. Přestože jsme pochopitelně znepokojeni, zachovali bychom se pošetile, kdybychom se zlobili na kontrolku. Konec konců nás informuje o tom, co se děje. My bychom si poruchy zřejmě nevšimli tak brzy, protože k ní došlo v oblasti, do které nevidíme. Bereme tedy rozsvícení kontrolky jako podnět, abychom zavolali mechanika. Jde nám o to, aby zasáhl a kontrolka přestala svítit, a my mohli klidně pokračovat v jízdě. Určitě by nás ale rozčílilo, kdyby se mechanik rozhodl odstranit závadu tím, že by vyšrouboval žárovku. Ať už se projeví v našem těle jako symptom cokoliv, jde o zviditelnění skrytého procesu jež má signalizací přerušit naši dosavadní cestu, poukázat na to, že něco není v pořádku a přimnit nás, abychom se pídili po tom, co se děje. Také v tomto případě je hloupé zlobit se na symptom a naprosto absurdní pak je chtít jej zneškodnit tím, že mu znemožníme, aby se projevil. Symptomu se nesmí bránit, nýbrž je třeba zajistit, aby se stal zbytečným. K tomu je ovšem zapotřebí, abychom od něj odlédli a podívali se hlouběji, chceme-li se naučit chápat, co nám symptom sděluje. Co vám schází? Ptali se dříve lékaři pacienta. Ten jim ale vždy odpovídal, že ho něco bolí. Dnes už se lékaři ptají, co je vám. Bližším srovnáním těchto dvou polaritních otázek lze dojít k zajímavým závěrům. Obě se týkají nemocného. Nemocné něco chybí a to v jeho vědomí. Kdyby mu nic nechybělo, byl by přece zdravý, tedy celý a dokonalý. Když mu však k tomu, co si schází, pak je nezdravý, nemocný. Tato nemoc se projeví v jeho těle jako symptom, tedy mu něco je, něco má. A tak když něco má, vyjadřuje to zároveň, že mu něco chybí. Schází mu vědomost, za to má symptom. Když člověk pochopí rozdíl mezi nemocí a symptomem, rázem se mění jeho základní postoj vůči nemoci i způsob, jakým s ním zachází. Už nepovažuje symptom za velkého nepřítele a neusiluje o jeho zneškodnění a zničení, nýbrž v něm spatřuje partnera, který je mu schopen pomoci a najít ono chybějící a tak překonat vlastní nemoc. Symptom se tak stává jakýmsi učitelem, který nám pomáhá starat se o vlastní vývoj a uvědomění a který umí také být velmi přísný a tvrdý, když nedbáme tohoto zákona, jenž je pro nás nejvyšší. Nemoc zná jen jeden cíl – uzdravit nás. Symptomy nám sdělují mnohem důležitější věci než naši bližní, nebo jde o intimnější partnery. Patří jen a jen nám a jako jediní partneři nás také skutečně znají. Poctivost, kterou se vyznačuje tento vztah, se však dá občas jen stěží unést. Ani náš nejlepší přítel by se nikdy neodvážil povědět nám do očí, tak nepřikrášleně a upřímně celou pravdu, jako to vždy dokážou symptomy. Není tedy divu, že jsme se odnaučili jejich řeči, neboť nepoctivě se žije s nás. Jenže symptomy jednoduše nezmizí, když je nebudeme poslouchat ani chápat. Svým způsobem se jimi zabýváme neustále. Když se odvážíme jim naslouchat a komunikovat s nimi, stanou se z nich neúplatní učitelé na cestě ke skutečnému vyléčení. Medicína spatřuje v nemoci nemilou poruchu normálního zdravotního stavu a proto se snaží tuto poruchu nejen co nejrychleji odstranit, nýbrž především stále účinněji bránit nemoci jako takové a nakonec ji definitivně vyhladit. My bychom naproti tomu rádi upozornili na fakt, že nemoc je víc než jen funkční nedokonalost přírody. Je součástí rozsáhlého regulačního systému sloužícího evoluci. Člověka nelze osvobodit od toho, aby byl nemocný, neboť zdraví potřebuje nemoc jako protipol. Nemoc vyjadřuje, že člověk je hříšný, provinilý nebo nezdravý. Nemoc je mikrokosmické zpřítomnění hříchu. Tato označení nemají vůbec nic společného s ideou trestu. Nýbrž jen chtějí říci, že člověk se podílí na vině, nemoci a smrti, dokud se podílí na polaritě. Tyto základní skutečnosti ztrácejí negativní příchuť ve chvíli, kdy si je přizná. Děsivé nepřátele z nich učiníme jen tehdy, když je odmítáme vnímat, když je hodnotíme a bojujeme proti nim. Člověk je nemocný, protože mu chybí jednota. Zdravý člověk, kterému nic nechybí, existuje pouze v anatomických knihách. Není znám žádný živý exemplář. Mohou být lidé, u nich se po celá desetiletí neprojeví žádné nápadné nebo závažné symptomy. A přece to nic nemění na zjištění, že také oni jsou nemocní a smrtelní. Být nemocný znamená stav nedokonalosti, náchylnosti, zranitelnosti, smrtelnosti. Nemoc patří ke zdraví stejně jako smrt k životu. Je nepohodlné to říkat. Máme ale výhodu v tom, že o správnosti našich slov se může přesvědčit každý alespoň trochu nezaujatý pozorovatel. Kdo se odváží rozeznat v nemoci, chřadnutí a smrti nevyhnutelné a věrné průvodce svého bytí, brzy zjistí, že toto poznání nekončí v žádném případě bez beznadějí. Spíš najde v těchto průvodcích ochotné, moudré přátele, kteří mu pomáhají najít skutečnou léčivou cestu. Symptomy nám svou věrností a tím, že se dostavují zas a znovu ukazují, že jsme nějaký problém v žádném případě nevyřešili tak rychle a definitivně, jak si většinou snažíme namluvit. Nemoc namíří vstyčený ukazováček na malost a bezmocnost, vždycky, když si člověk myslí, že změní vlastní dokonalostí a mocí běh světa. Stačí bolest zubů, ústřel, chřipka nebo průjem a skvělý vítěz se promění v ubohého červa, a právě to nenávidíme na nemoci. Nemoc způsobuje, že se člověk může vyléčit. Nemoc je bod obratu, v němž lze nezdraví proměnit ve zdraví. Aby k tomu mohlo dojít, musí člověk přestat bojovat a místo toho se musí naučit poslouchat a dívat se, aby poznal, co mu nemoc děluje. Pacient se musí zaposlouchat do sebe a komunikovat se svými symptomy. Chceli se dozvědět jejich poselství. Musí být připraven nemilosrdně spochybňovat vlastní názory a představy o sobě a vědomě integrovat, co se mu symptom pokouší vštípit v tělesné rovině. Musí tedy postupovat tak, aby se symptom stal zbytečným a vpustit do vědomí to, co mu chybí. Vylečení je vždy spojeno s rozšířením vědomí a zráním. Klid nastává pouze tehdy, když jsou síly v rovnováze. Rozdíl mezi světem a mudrci spočívá v tom, že svět se snaží stále uskutečnit jeden pól, zatímco mudrci dávají přednost středu mezi póly.